Čus, to som zase ja. Ďalšie video a teraz to bude z Mafie 1. Predtým som tu bol s kamošom Davidom a to sme natáčali internet. Aby som to nezdržal, tak je to rovno zapnem. Moment. Musím to skôr nájsť. Mafia a ideme hrať. Teraz sme natáčali na oný internet. Skôr som jedno video natočil ja a druhé ako on to hral. Som možno tichšie, aby to neučalo. To je jedno. Nahrať hru a wow, to som len takto nahral. Nevadí. Ja chcem ďalej pokecať, tak ja si dám moju jednu z dobrých misií a to táto, lebo vždy, keby toto piče, to mám takú chuť na ňu, že od krvi. Ale keď je, či nie od krvi, no, to je jedno. Chcem povedať, že to bude to každý druhý víkend, jedno video, aspoň nám o 2, teraz to natáčam tento víkend. A to počítajte si ten ďalší. A teda točím naše video. Že jdeš. Už jsem se bál, že se tě nedočkám. Dobrý den, pane. Co se děje? Ale představ si. Celý týden jsem se těšil, že si dnes zajdu k Pepému do restaurace na oběd. A můj osobní strážce se zrovna dnes omluvil, že je nemocnej a nemůže mě tam odvést. Tady v baru není nikdo, kdo by mě tam odvezl a nerad chodím do spolu. Máme ho iba odviesť, nič si neprišli. Počkajte. Si to... Dobre, počkať. Stavenie, zvuk grafika. Boha. Ja som povedal to. Späť. Tak ešte trocha, lebo mňa to učí do schodiek, ako neviem čo. Ja som nastavil na VASD, ako môžete teraz vidieť, no to nevidíte, ale bolo sa mi tak umnoho ľahšie, lebo ja som dohral Mafiu 2. To sa natáčal. Už se těší. Pepe je rozený Sicilián a hlavně vynikající kuchař. Vždycky, když chci nějakou specialitu z domova, zajdu k němu. A počkej, když ochutnáš ty jeho síly. Ty jsou prostě vynikající. Luigi není špatný kuchař, ale Pepe, to je opravdový mistr. Znova, že dokecali. Tak, ja som tu ako však nový youtuber. A takto to bude asi fungovať, možno aj inak. A vybral som si toto taká dobrá hra, to je Bug Loď. Dobre. Ja som túto hru už veľakrát hrám, ale tam sú chlpatí. Takto sa mne. Dobre. Tak my máme teraz ísť do toho oného. To je dobré chutí, či čo to je. A máme... No, tam sa máme proste nejsem tam odviesť, zatiaľ iba vezeme, zatiaľ, no to kúsok. Čo? Až sa takto skrátim tú cestu. Šup. Teraz. Hovor na seba. Ženy. Ja nechcem hrať nejak ženy, ale tieto hry ženy sú také otravné občas. Ide. Dobre. A už ideme hrať, ideme teraz ticho. Konečně. Mám hrát jako vlk. Pane Salieri, vítám vás, to jsou k nám hosti. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality.
Bylo to vynikající, Pepe. Nic tak dobrýho jsem už dlouho nejedl. Děkuju, Done. Pochvala od labužníka jako vy mě vždycky potěší. Ale prosím tě, co pak já jsem za labužníka? Kdybys viděl, že jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. Dáte si ještě něco, Done? Mám tu výborné Chianti. Opravdu? No tak to jsem s ním, Pepe. Hned to bude, pane. Bylo to vynikající, pane. Budu se muset někdy zajít se Sárou. A tak to bys určitě měl, Tome. Jenom pozor, aby se Sára neurazila, že vařím hůř než Pepe. Co pak čertu znamenat? Takhle mi přichází oběd. Morello asi nemá co dělat. Taky mohli počkat, tak ochutnat to víno. Burani. Hodí mu tam dáreček, Joe. Tuc. 3, 2, 1, běh. Pracovat pro vás je velice zajímavé. Dobré. To nějaké ty triky poznám. Jsem za daleko, že po mně bude střílet. Já jsem taky cheater na toto, tam to dám iba cheaty. Vidíte, tak ať mám cheaty, tak... Daj mi to. Nemusíš o sebe hovoriť ako buzerantovi, kámo. Ej! Mám života. Čo tam čo krčíš, starý? Mrdej bolo? No, čo už. Všetci, ne? Mám všetko. Ne, tak moment. Tak ne. A ty... zaber si to, kde je to? Ja si to dal. Hráme zázrakov sa života. Toto je jeden cheat. A čo mám mít? What the fuck? Máš ty? Tak si zoberiem rokovnicu, to sa to bude teraz hodiť. A to veľmi. Je to ešte niekde? Dobre, som trocha nábojov. Toto je dobré zbrať na blízko, fakt, že? Nič to nie na mňa vybavne. What the fuck? To je vážne divné. Ja tam nevybavne ten idiot. Zabiju tě! What the fuck? To som prišiel v pravú chvíľu ako pán nám musí mi podakovať. A to voľný. To zláko. Pane Bože. Všetko?
Díky bohu. Pane Bože. I když mě ještě trvá v uších z té rány. Musím říct, že máš docela odvahu, Tome. Zachránil si mi krk. Díky. Vy taky nejste nejhorší, pane. Pane Bože, to je spoušť. Pepe se naštěstí schoval. Chudák. Budu mu muset poslat nějaké... A to nevydržím prostě. A čítaj co, já nemám tu celý čas na těba. Berem. A pojď ty idiot. Vypadni ty, ty na tom. Dobré, pohodě, nic se nestalo, Pepe se schoval, blablabla. Tam se zapnuté? Jsem těžkošno. Takže to chceme ještě dokončit, možná to do 10 minut zvládním a tak nič, tak to se vám to video páčilo, pokud nie, tak dajte dislike, pokud sa nepáčilo, tak dislike prostě, pokud sa páčilo, tak like! To mám fakt sere. I tu, já se máš ji ukončit. Ukončit Julou. Ta piti! Toto mám fakt sere! No, vypni sa, za to. Co? A dúfam, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ nie, tak dislike, áno, tak like a